Nechoď tam. Nechoď tam, Rozárko, tam nesmí. Tam sedí jak buchtička. Škoda, že nám Luca nepřistála takhle, veď. Tak pojď! Aňo, utíkej. Zůstaň tam! Jedno autentické foto! Tak co, Lucinko? Ty vole, úžasný, to je prostě úžasný. Tak tohle se musí oslavit. To se musí oslavit. Ty vole, fakt super, ty vole. Nebála se? Ne, vůbec. Zima tam je teda, nebo úplně ukrutná. No. Děkujem. Ještě jednu. Pan instruktor. Tak se ještě přituli. Ještě na to. Tak, paráda. Bylo to krásný. Dlouho jsme vás neviděli, ale fakt fajn. Tak, děkujem. Boží. Jo, naprosto boží. A co to točení, líbilo se ti to? To moc ne, veď. No, takovej malej kolo, to je takový pěkně. Pěkně, pěkně. To už stačí. Dneska by to šlo, tak jsme vylítli jsme asi 10.